Diamantová jistota je nový celosvětový projekt naší DIC společnosti, který stojí na dvou základních pilířích. V prvé řadě jde o vaše měsíční pravidelné ukládání, spoření vašich finančních prostředků do diamantů a diamantových šperků. Počínaje od 60 dolarů a jeho násobky. A druhým pilířem je zcela unikátní marketingový plán, který vám dává možnost získávat až desetinásobek vašeho měsíčního vkladu od naší společnosti naspátek formou bonusů. V prvé řadě jde o pravidelné ukládání, investování, spoření do diamantu a diamantového šperku. Počínaje od 60 dolarů měsíčně s možností jeho násobku. Vzhledem k tomu, že diamanty, na které spoříte v rámci diamantové jistoty, jsou v celosvětovém měřítku vůbec nejvíce poptávané, tak samozřejmě jejich cena je stabilní, jejich cena dlouhodobě jenom roste. Za vaše peníze, které pravidelně ukládáte, spoříte v rámci diamantové jistoty, ať je to 60, 120, 180 dolarů či více, si můžete kdykoliv vybrat odebrat diamant. A nebo, pokud budete chtít, můžete si též odebrat jakýkoliv šperk z naší nabídky. Druhým pilířem diamantové jistoty je marketingový plán. Za vašich 60 dolarů měsíčně spoření jsme schopni vám vyplácet až 600 dolarů měsíčně na váš bankovní účet. Zdá se vám to nereálné? Možná jste již slyšeli, co je virální marketing, sociální marketing, digitální marketing. To jsou všechno obchodní kanály, které naše společnost bude používat na prodej našich produktů. Fungujeme déle než 10 let. Každý den prodáváme diamanty, diamantové šperky. Připojují se k nám noví a noví klienti v rámci diamantové jistoty. A my jsme se rozhodli část našeho celosvětového obratu ve výši 15% naspátek investovat a dávat právě ve formě těchto bonusů našim klientům, kteří pravidelně měsíčně spoří a investují v rámci diamantové jistoty. Váš bonus 600 dolarů měsíčně proti vašim 60 dolarům, které spoříte, se za současného tempa diamantové jistoty může naplnit zhruba za jeden rok. To je v případě, kdy jste absolutně pasivní a nic jiného neděláte a pouze čekáte na obchodní výsledky naší společnosti. A nebo rok se vám jeví jako dlouhá doba, a můžete být aktivní a můžete tento čas významně zkrátit tím, že budete doporučovat produkt Diamantová jistota vašim přátelům, vašim známým, ať již face to face, osobním kontaktem, osobní referencí, anebo právě využijete obrovské síly sociálního marketingu a naši obchodní příležitost a tento projekt budete sdílet na svých sociálních profilech. V takovém případě u aktivních lidí, kteří se tímto způsobem věnují propagaci Diamantové jistoty, můžete očekávat naplnění vašeho bonusu v řádech několika málo měsíců, možná týdnu. Záleží na vaší aktivitě. V principu od naší společnosti budete dostávat dva typy bonusů. První bonus je takzvaný referál přímý bonus ve výši 3 dolarů za každého doporučeného získaného klienta investujícího 60 dolarů a nebo jeho násobky. A to tím způsobem, že to prostě někomu řeknete s očí do očí, jistě máte přátelé, máte rodinu, můžete se tím pochlubit, a nebo budete sdílet tuto obchodní příležitost přes vaše sociální profily a pak váš dosah prezentace tohoto projektu je nekonečný po celém světě. Tímto způsobem si můžete vytvořit rentu, reziduální, pasivní příjem, důchod, jedno jak to nazvete. Uvažte jenom, kolik kontaktů máte ve svých mobilech, kolik máte mailových adres. Uvažte, kolik máte přátel nebo sledujících na vašich Instagramech, Facebookích, Twitterech a na všech dalších sociálních profilech. Tímto způsobem se projekt díky vám může šířit absolutně celosvětově a vám se naplňuje váš přímý referál bonus, který vám vyplácíme každý měsíc po dobu celého vašeho života. Pro koho je vlastně diamantová jistota určena? Já jsem přesvědčen, že téměř pro každého, protože 60 dolarů měsíčně si skutečně může dovolit téměř každý. V prvé řadě za své peníze máte diamant, diamantový šperk, máte něco hodnotného, co má trvalou hodnotu a co může zůstat ve vaší rodině jako hodnotný majetek. V druhé řadě máte od nás loyal bonus ve výši až desetinásobku vašeho měsíčního platu. A v třetí řadě pro ty z vás, kteří jste aktivní, tak to můžete pojmout jako velkou obchodní příležitost.